teleobjektiv a Tady jde to. Dobře. Tak co? Nazdar. Raz, dva. Tak jo, první závodník! A byl to rovnou backflip, tak to je pecka! Sice je úplně ostrý, ale pěkný to bylo. Tohle zprostého, pěkný trochu, nohy na šlapkách, to bylo pěkný trochu na záda, ale... Tak jo, i teď! Tak to byl nějaký turndown, totální mimo kolo do vody, tak to uvidíme co. Výkové, velký soustředění, 360 nejsem! Nesám bezkovat! Tak to nebylo ani nic game, to už bylo totál. Volný trik sedmýho závodníka. Psychista. Pěknej, tomogán, hezky to ustál rovně, to by šlo i na líně, dlouher. Tak na lampu uvidíme co v něm je. Tady jsou předění pekelí. Ono to mě. Komu se... Johan, abyste nezapomněl, řeknu ti to rovnou na odrazu. Tak pojď. A postřel se. Wow. Byl tam i vrácený Johan, tak to bude náročný hodnocení. Takže já dávám 7 bodů, protože mi to bylo sympatický první, tak ne, že bych ti dal. Tak to jsme skoro na rampě. Kondor, úplně čistý Kondor. Ale ne, že budete nadržovat rovničáci. Ukaž to v tobě, volnej trik je celý tvůj. Všichni koukají na tebe. Ale pojď, šlapej. Výborná Evrila k tomu. Jej, one hand na volnej trik. Teďka ho dát one hand. Celový a Monster zase něco dá, dáme to do televize a bude to tady zase hustý, jak jste byla TV Nova tenkrát. A byli jsme v hlavních zprávách a tam slečna Borjová dostala infarkt, když to hlásila. Nějaký pan primář motel a říkal, že to je, že si zlomíme vás všichni, to byla pecka. Takže proto je tady Monster kvůli tý Borjový. Kluci, je to nebezpečný. Ne. No, my máme jiný zprávy, že za prvních 15 let, za prvních 15 bylo velké prázdniny se skokem do vody, to začalo 16 lidí. Skokem do vody na kole, nebo skokem do vody do vody? Skokem do vody. Tak to je výborný, tady se nedodačí nikdy nikdo. Tak jo, Venca Veselý, slaný, 19 let. Tak co, Venco, pojedeš nebo ne? Tak teď nevím, ale Venca jede, nevzdal to, tak pojď Venco. Je to tvoje, celá rovnice se dívá, Venca otáčí vedej. 720 let, postrejte, teď se dívá i mistr, která tohle viděl. Tak co bylo ono, na tohle jsme čekali. Teď už vím, proč mě tak přebíjí ten náš komentátor, protože zná... Dole, tak pojď, velká rampa je tvoje, prosím, Krištof. Backflip na záda, ještě backflip na fin. Pokus po backflip. Příšeré, faceplate, paráda. Tady myslím, že Peťa bude dávat jasný body. Přišla si svědina pro to, To bylo hodně blíže, než to bylo doprava. A doprava, ty příšery jsou o hodně těžší doleva. Aby máš volný, tak pojď. No, co nahoře? Tak jo, máme ho bez šlapání. Pumpuje. 15 let. To bylo přesně to, co jsem říkal, zaklepte na rampě. A tady vidíte, že takový no control to ještě přidal. Tak jo, hele. Ale pěkný, nebá se toho, nebá. Speedrun, 25 let, z rovnice, ukáže nám svůj Superman, jak ho nejlíp umí pro celou rovnici. Tak jedem, ale už jsem viděl Supermana taky jednoho aspoň pořádního, jak když si tady skákal malý holeček. Já se dostal, odkud je ten kluk, co jde, ne? To neznáš, to není na mapě. Jej, Superman Secret! Ten byl hodně hezký, tak dáme na začátek 7 bodů. Tak jo, holky Monster nechtěli, tak já se tady vychlastám sám, pokud nemáte zájem, nebudu nutit. Prostě já to mám doma plnou garáž a už je to tam prostě sere, tak jsem to házel do labe, do čističky. Tak jo, Laco, pojď, ten kof je tady pro tebe, můžeme se jak domluvit.
Ale co, jede asi Borskou druženým kolou na svůj Superman! Byl tam. Vypadá, že oni to tlačí do Roxlidu, pak jim si to nechají ulítnout. Tak to bylo pěkný, abych 8 bodů, ale připomněl bych klukům, že tady je i ta druhá rampa a na toho Supermana by to možná líp Jak se jmenujete? Zatroubíš nám? Tak pojď! Jo! Tak jo! Nazdar! 3 metry na tebe! 3 metry jako jsme tady! Díky malaj! To jsou Němci, guten Tag! Alšek. Marcel, Mania, guten Tag! Tak jo! Jde něco vidět! Tak pojď, ukaž jim to! Až volný lamy! Trochu volný, tak se rychle dívejte! Jděte kam to ukáže! Tak pojď! Dívej se na tebe! Tak to byla 360. Bacha díla! Výborná díla! Přeskočená. Totální zámr ve vzduchu, totálka! A ten stěk tam je, ten stěk na tu vodu tam je velký. Neboj, Ondro, bude to dobrý, půlovský kolo a pojď ještě jednou nahoru. Nejsem si jistý, jestli Ondra dopadl úplně v sajku, je to v sajku Ondro, bolelo tě to nebo ne? To vypadá předtím, neboj, ten obličej má furt stejnej. Jo, OK. Tak vypadá to, že je v sajku. Kamo, dávej, 18 let, Mělník City Rockers, přeskoč díru a pojď na skok. Jo, přetočená přišede s Nohendem, nebo nevím, co to bylo. Super, mně se to líbí, dokonce nemají vůbec žádný strach. 9, 8, 6. Všech kategorií a koncerty kapel. Uvolní se tady prostor a začne party, koupačky, všechno, co chcete. Tady ty máky přeběhnou, to bude když tak krátký. Potom Burning Steps, Anime Torment, Combine Boys, party after party, party after party. OK, žádná one man show, one girl show, nahoře máme Jíťo na svým bicyklu. Jíťo, ukaž nám co to je. Jediná holka, která dneska tady skákala. Jíťa, pokles pro ní. Dávej! Víš jediný. Tak to ti bude tam tebe na život, nějaká určitý, prostě... 50. Jasně. Normální trochu nějakým jakoby uhejbáním, jakoby, že trochu jí protížili, nebo tak něco. Maličko. Takže jo, nahoře je připravený další rider. Sedí tam jakože, vypadá, že pošlo něco hustýho. Prosím tě, já tam vidím nějaký cvoky, co mají vanu. Nějaký kluci s vanou, ale já si nejsem jistý, jestli to úplně pojede. Já tady to Už to jede! Tak jo. Kluci, který jedou ve dvou! Rovnice na to. Rovnice!